Tvoje nejoblíbenější benzínka na D1? Hele, nemůžu říct nic jiného než 30 deka prostě poctivýho pařížáku na Melikaně s dobro, takovou čerstvou hózkou. Není to úplně benzínka, je to prostě motorest. Yes. Pak máme, myslím, že na 45. Rybičky, to znamená u rybiček. Mm-hmm. Taky to není mimochodem benzínka. To jsou takové specialitky a dobře se tam papá. Na 96. když jedeš potom, to jsem se bavil směrem na Prahu, a když jedeš potom zpátky, tak zaprvé kromě těch fast foodů, který máme už otestovaný, cheeseburgery, hamburgery a tak dále, tak miluju na 96. takovou jídelnu, která je nově spravená a můžeš si tam, je to teda už benzínka, a můžeš si tam dát jakýkoliv jídlo.